Lesopark na kolečku není pro rodičáky tajemstvím a protože park tohoto formátu se nedělá ve městech každý den, zastavili jsme se s autory vítězného projektu. Dobrý den, povězte našim spoluobčanům vlastně, co připravujete a na co se mohou těšit. Dobrý den, my jsme z ateliéru Lent 05, já jsem Martina Forejtová a my jsme zvítězili v soutěži architektonické právě na projekt tohoto parku, který by měl přinést lidem, nebo vám, by měl přinést to, že tady vznikne nový lesopark na místě pole a ten lesopark bude velmi hezky vybavený, to znamená, budou tam sportoviště, bude tam krásná kavárna i s veřejně přístupnými záchodky, bude tam umístěný i skatepark, který se projektuje vlastně už teďka v předstihu a který tam jsme umístili do té spodní části. Bude tam nová cestní síť, takže ten park bude velmi dobře přístupný a bude tam spousty drobných vybaveností, jako vyhlídky, houpačky, bude tam spousty laviček a prostě to místo by mělo přilákat opravdu všechny lidi z okolí, jak staré, tak mladé, všichni by tam měli najít vyžití. Vy jste v několika málo větách představila v podstatě vaši vizi, ale já bych se vrátil s dovolením ještě k tomu, že vlastně parky se vlastně nedělají asi každý den, nové parky ve městech, nebo ne? Je to tak, je to mimořádná příležitost, myslím mimořádná příležitost hlavně pro roudnici a dost často my revitalizujeme parky, to znamená rekonstruujeme parky, které už existují a toto je mimořádná příležitost udělat park na místě, kde není. Staví se nové domy, nové developerské projekty, ale nové parky se moc nestaví. Je to těžší dělat park, jak se říká, tam, kde existuje, upravovat ho, anebo je to těžší začínat na zelené louce? Je to výrazně těžší začínat na zelené louce, zvláště když je to zelené pole. Musí se k tomu přistoupit úplně jiným způsobem. To pole se musí přeměnit na úrodnější půdu, na půdu, která je vhodná pro lesopark a postupně tam začít s těmi výsadbami, nejdřív s pionýrskými dřevinami a tak dále. Je to poměrně složitý proces. To je pohled muže, jaký je pohled ženy? Pohled ženy je stejný, my musíme vlastně to pole, které se intenzivně obhospodařuje, teďka přeměnit prostě tak, aby tam mohl být ten lesopark. Je to proces dlouhodobý, to je důležitý říct, že to nebude hnedka, protože ty stromy opravdu musí vyrůst a proto začneme těmi pionýrskými dřevinami, což jsou vlastně takový ty rychle rostoucí olše, břízy, vrby, které opravdu rostou rychle a vytvoří podmínky pro ty cílové dřeviny, které tam potom chceme mít a které ale potřebují, aby tam bylo trochu stínu a trochu lepší půda. Tak to je ten správný důvod pro ty nedočkavce, kteří se budou vlastně zastavovat nad polem, které vlastně bude teď ležet ladem. Mm-hmm. Je to tak, ale právě ty pionýrské dřeviny zase mají opravdu tu výhodu, že rostou hodně rychle, takže nebude to trvat až tak dlouho, ale je to opravdu proces. Vy jste na svém vlastně prezentaci obhajovali svoji vizi toho parku, postupy, které se tam užili. Můžete v kostce, samozřejmě nemůžete říct všechno, ale v kostce naznačit ty myšlenkové pochody, kdy jste šli do toho kolečka a do těch různých pohledů na říp. Pro nás je důležitý, když děláme nový návrh, vždycky si na tom místě najít něco, co je pro něj charakteristického, nebo co má, nebo čím mu dáme nějakou identitu. A tady to místo je opravdu nádherný, protože je tam nádherný výhled na ten říp. Takže to bych řekla, že ten park opravdu to je velká jeho deviza a tu jsme tam chtěli promítnout. Takže my tam opravdu ta kompozice je cílená tak, aby opravdu ty pohledy na ten říp se odehrávaly z těch všech míst toho parku a zejména potom tu pozici kavárny, která tam bude, jsme dali na ten nejvyšší vrchol, i na její střechu jsme dali vyhlídku, aby na ten říp opravdu ty lidi mohli koukat co nejlíp. A zároveň jsme si ještě dělali jsme si historickou rešerši, takže třeba to místo na kolečku, ten název vznikl z toho, že se tady vlastně mučili zločinci na lámáním v kole, takže odtud je název na kolečku a my bychom to kolečko chtěli trošku jako přeměnit ten špatný název na ten lepší název, aby lidi už to měli v hlavách jako vlastně něco pozitivního, něco hezkého. A pak ještě teda zmíním, ještě jsme našli vlastně místního malíře Otakara Nejedlého, který krásně maloval právě pohled na ten říp s těmi oblaky, takže to zase promítáme do kompozice toho parku a chceme to promítnout i potom do výzdoby nebo do interiéru designu té kavárny. Dnes jste podepsali smlouvu s panem starostou. Co bylo nejtěžší na té cestě k tomu podpisu?
Tak myslím, že nejtěžší bylo asi vyhrát tu soutěž, ale my to tak nevnímáme. My máme za sebou 18 let praxe, takže máme nějaké zkušenosti a myslím si, že celé to pro nás, ten proces i ten vztah s soudnicí, s kým jsme se tady potkali, byl velmi, velmi příjemný a věřím, že to tak bude pokračovat a těšíme se na ten výsledek. Váš tým je samozřejmě širší, vy jste tu dva, ale váš tým je poměrně širší. Budete to, jak se říká, zapíjet jako podepsanou smlouvu? No, nevím určitě, ale možná to je dobrý nápad, tak uvidíme. Možná koupíme nějaký dobrý dorty z dortletky a přivezeme do ateliéru. Přijedou, je možné takhle se potkat i s vašimi kolegy v Roudnici? No určitě, my zahájíme tím, že se sem pojedeme podívat na místo i s našimi dalšími specialisty, protože na tom parku nebude dělat jenom náš ateliér, ale tím, že je to poměrně rozsáhlý projekt, tak budeme mít dopravního inženýra, zdravotního inženýra, máme architekty, s kterými budeme dělat na té kavárně, takže ten tým bude mnohem širší než jenom náš ateliér, takže určitě začneme i těma terénníma prácema, aby jsme si znova ten terén prošli, ověřili si věci a tak dále, takže určitě. Pár obrázků jsme vlastně teď našim divákům ukázali v příspěvku, kdy můžete v podstatě garantovat, že to poznáme na místě, kdy se tam začne něco objevovat. No právě ta úplně iniciační fáze bude to, že my musíme začít připravovat to pole na tu vlastně to stanoviště, na to, aby tam mohl být lesopark. Takže první, co se udělá, že se změní ta plodina. My tam chceme vyset takzvanou luskoobilnou směs hořčicí, která nám pomůže zkultivovat tu půdu, to znamená dostat tam více organické hmoty, protože ta luskoobilná směs se zaorá a zároveň to zbavit tolika dusičnanů, které se tam dostávají hnojením z toho intenzivního zemědělství. Takže to už bude takový první krok, během něhož my budeme stále projektovat, ale to pole už změní plodinu. Takže v první řadě zelené hnojení a následně tedy samozřejmě naši diváky bude zajímat, kdy se tam objeví už první náznaky třeba těch plodin, které ne plodin, ale té zeleně, která tam vlastně už, jak se říká, bude ta pionýrská zeleně. Nás teďka teda projekčně čekají ještě takový kroky, které trochu trvají, je to dokumentace pro stavební a územní rozhodnutí, to znamená, jsou to nějaký povolovací procesy, kterými musíme projít a pak budeme zpracovávat dokumentaci pro provedení stavby, to znamená, to je dokumentace na základě, které to pak vysoutěží zhotovitel, takže já bych tak odhadovala plus minus třeba 2 roky, že budeme projektovat. Možná to bude rychlejší, budeme si přát, aby to bylo co nejrychlejší, ale ze zkušeností víme, že prostě tyhle ty kroky trvají. Ale i za ty 2 roky můžu poděkovat, protože budeme vědět, na co se máme těšit. Já vám děkuju za informace, které jste podali, díky za práci, kterou odvádíte a věřím, že Roudnický park bude vaší chloubou. My děkujeme za pozvání a také se moc těšíme a hlavně doufáme, že si ho užijí co nejdřív občani Roudnice. Děkujeme. Naschledanou.